No, mám tady menší a kratší vlkonovince, kterou, no, prostě chceme zkusit natáčet sitcomy. Nejsme v tom tak učený jako někdo, takže nemůžu říct, že to bude nejlepší. Tyhle sitcomy se budou natáčet v naší chatě, kde vlastně teď hodně bejváme. Účinkující osoby budou Martin Kolář, Pepa Janata, Martin Petrus, Vašek Povýšil, Marek Ryšavý a pár lidí, co se budou chtít přidat, když budou chtít tedy. Ty epizody se budou natáčet ve Vápeném Podole. No a všude, kde to půjde celkově, jakože. Ať to není takový bordel v tom. Není to tak proto, aby nás někdo uctíval, jo. Protože to je prostě jenom pro zábavu. Předem děkuji za like a odběry, doufám, že se těšíte na první díl, protože určitě vím, že to bude propadák pro všechny. Ale i tak se na to těšíme i my. Tak se zatím mějte.